Vítám vás u ANO novinek. Moravskoslezský kraj patří dlouhodobě mezi kraje s vyšším procentem nezaměstnanosti než kraje ostatní. A to je prostě holý fakt. Na druhou stranu, někteří zaměstnavatelé zhánějí kvalifikovanou pracovní sílu a v kraji ji nemohou sehnat. Co s tím? Je potřeba propojit rekvalifikace a vzdělávání s konkrétními představami a potřebami našich firem. Vytvořit nová pracovní místa tím, že do našich průmyslových zón pozveme domácí i zahraniční investory a nastartujeme tak restrukturalizaci našeho kraje, protože musíme věci změnit po útlumu těžby, která nás v každém případě čeká. Každý dokáže nabídnout recept, jak z toho ven. Určitě jste také slyšeli větu, že jsme kraj pracantů a dříčů. Je to tak. Dělá ale někdo pro ně něco konkrétního? Dělá tento kraj dost pro absolventy škol a mladé lidi, kteří tento kraj opouštějí s vidinou vyšších výdělků a sbírání zkušeností? Těším se na vás u dalších ANO novinek.